Chemické závody Unipetrol Záluží u Litvínova za účasti premiéra Bohuslava Sobotky, ministra průmyslu a obchodu Jana Mládka, generálního ředitele PKN Orlen Vojčecha Jašinského, generálního ředitele Unipetrolu Marka Švitajevského a dalších hostů slavnostně zahájili výstavbu nové polyetylénové jednotky. Jde o největší investici v historii českého petrochemického průmyslu. Její hodnota činí 8,5 miliardy korun. Spuštěna má být v roce 2018 a jak pevně doufám, je to první vlaštovka pro celkovou modernizaci Unipetrolu a vůbec českého chemického průmyslu. Půjde o nejmodernější evropské zařízení svého druhu na produkci plastů v Evropě. Litvínovské chemičce, která je součástí největšího evropského zpracovatele ropy, skupiny PKN Orlen, umožní reagovat na rostoucí poptávku po vysokohustotním polyetylénu. Znamená to především to méně viditelné, to znamená dlouhodobou udržitelnost pracovních míst, protože pokud by se nemodernizovalo, by se mohlo stát nenutně hned, že ta výroba tady bude skončena poté, až ty zařízení budou definitivně opotřebovány. Litvínovský závod dává práci 2,5 tisícům lidí a snahu investovat do budoucnosti označil premiér Bohuslav Sobotka za dobrý signál polského majitele společnosti PKN Orlen zajistit Unipetrolu konkurenceschopnost.